おい、荷車の中を調べろや。Všichni musí trpět. Takový by mohl být klidně slogan České republiky. Nedávno prosazený zákon ODS třikrát a dost, anebo nově navržený zákon o nepomoci v hmotné nouzi od ANO a SPD, jsou oba navrženy zhodně na šikanu chudých lidí, další prohlubování beznaděje a utrpení. Vyrůstají v Česku z kolektivního strachu, aby se náhodou někdo neměl omylem trochu líp, a volně navazují na národní přesvědčení, když jsme trpěli my, vy musíte taky. Prostupuje zde vším, od výchovy dětí pomocí bytí, přes násilí na ženách, až po vzpomínání na zlaté časy výchovy mladých mužů pomocí šikany na vojně v rámci povinné vojenské služby. Tak se spolu pojďme na to utrpení podívat. Před měsícem prošel návrh ODS třikrát a dost, podle kterého bude možné exekuovat příspěvky na bydlení, a to za takové zločiny, jako je třeba opakované porušení nočního klidu. Reálně může dostat na ulici celé rodiny a děti do dětských domovů. To vše je hnáno přesvědčením, že když dáte chudým almužnu, musí za to na ně být přísnost. Aktuálně je ve sněmovně návrh SPD, podle kterého by bylo možné až na půl roku sebrat chudým lidem příspěvky na bydlení nebo příspěvek v pomoci v hmotné nouzi. A to za takové zločiny, jako je třeba plíseň v bytě nebo nenahlášení ukončení studia dítěte po 15 letech věku. A zatímco na chudé musí být přísnost, čím bohatší člověk v Česku je, tím více toho od státu dostane, a to bez jakýchkoliv podmínek. Je to vlastně takový sociální stát na ruby. Mohli bychom totiž najít tisíce věcí, které jsou zneužívány a nikoho to vlastně nezajímá. Třeba v podstatě neexistující zdanění nemovitosti zneužívají investoři při nákupu dalších a dalších bytů a nemovitostí, které reálně nepotřebují, a nechávají ležet ladem, zatímco lidé, kteří reálně nemají kde bydlet, mají smůlu. Stát přispívá na stavební spoření ze státního rozpočtu, ale reálně si pak za toto spoření můžete koupit, co chcete. Třeba metrák špatného kokainu nebo dovolenou v Karibiku. Nedává to žádný smysl, je to jenom příspěvek ze státního rozpočtu těm, kdo si můžou dovolit spořit. A bůh ví, proč se tomu přezdívá stavební spoření. Nájemní bydlení stát nepodporuje nijak, a když náhodou přispívá na bydlením chudým, vymýšlí zákony, jak se po nich za to vozit. Představte si, že byste stavební spoření využili na nákup nemovitosti a k tomu si vzali hypotéku, jejíž úroky vám stát dovoluje si odečítat z daní. A pak by vás stát každý měsíc kontroloval, zda máte doma uklizeno, zda si na vás nestěžují sousedé a zda jste po 10. večer u grilovačky náhodou nebyli trochu hluční. A pokud jo, všechny tyto bonusy a výhody by vám stát sebral. Je to úplně absurdní, ale přesně takto se stát chová k těm nejchudším, kterým přispívá pár stovek na bydlení. Jakoby už snad netrpěli dost. Nebo OSVČ. Existuje u nás celá armáda živnostníků, kteří jsou ve skutečnosti jen skrytými zaměstnanci jednoho zaměstnavatele. Ovšem bez práv zaměstnanců. Zaměstnavatelé tak šetří náklady, tito skrytí živnostníci si možná trochu přilepší a stát reálně přispívá o větší odvody na sociálním a zdravotním. Zneužívá se toho desítky let. Ví to všichni a nejvíce pak novináři, kteří sami jako živnostníci v redakcích pracují. A možná je to právě tenhle systém, který je udržuje u víry v individualismus, kapitalismus a kult osobního úspěchu, protože bez této víry by si museli přiznat, že jsou jen otroky inzerce a svých majitelů, povětšinou miliardářů. Exekuce. Vznikly celé právní firmy respektovaných právníků v drahých oblecích a s kultivovaným vystupováním, kteří se živí tím, že třeba skupují drobné pohledávky dopravních podniků za jízdu na černo, aby pak ožebračili ti, kdo jeli v MHD bez lístku. Jejich biznis pak hájí ve sněmovně ODS a Babišovo ANO, kterým tak leží v žaludku
chudí lidé pobírající dávky. A právě díky jejich zákonům bude možné exekuovat také tyto dávky k velké radosti právě exekutorů. Tyto a další tisíce věcí nechávají všechny v klidu. Buď se na nich totiž podílí sama střední třída, anebo se týkají bohatých, kteří jsou u nás posvátní. Šlapat se totiž musí jen po těch dole, před těmi nahoře se úslužně hrbí. Těmi dole však nejsou jen kulturně a sociálně deklasovaní. Šlapat se musí také po nastupujících nebo mladších generacích a pobouření pak vyvolává jakýkoliv vzdor. Když jsme to vydrželi my, vy musíte taky. A myslím, že právě z tohoto mezigeneračního útisku vyrůstá porozumění pro útisk jakéhokoliv druhu. V tomto duchu se do omrzení vzpomíná na vojnu a udržuje se třeba kult fyzických trestů. Z toho vyrůstá i populární skuhrání nad změkčilostí mladých či dětí, které už toho nevydrží tolik, co kdysi. Přičemž uctívanou hodnotou je prožité utrpení a vykonaná dřina bez ohledu na její smysl. Normalizační a později postkomunistický materialismus si převzal z křesťanství hodnotu utrpení, které však není blahořečeno na nebi, ale již zde na zemi. Napínají se všechny prostředky k udržení utrpení v chodu, protože kdyby tomu tak nebylo, museli bychom si možná připustit, že nikdy žádný smysl nemělo. A tak se třeba v české společnosti stále udržuje v chodu takzvané fyzické trestání dětí, které je zhrnuto do populárního hesla škoda každé facky, která padne vedle, a do nekonečna omílané mě řezali a neuškodilo mi to. Jak by řekl prezident této bohem prokleté země, nu, uveďme si věci na pravou míru. Žádné fyzické tresty ve výchově neexistují. Existuje pouze fyzické násilí, kterého se vůči dětem buď dopouštíte, nebo nedopouštíte, ale s výchovou to nemá společného vůbec nic. Možná tak hleda s výchovou samotného agresora, který se násilí dopouští a tím ho předává také další generaci. Násilí se nesmí používat ve vězení, vůči teroristům ani vůči zvířatům. Zůstává tak záhadou, proč si stále tolik lidí myslí, že by mělo používat fyzické násilí vůči vlastním dětem. Česko patří mezi jednu z posledních zemí v Evropské unii, v níž není fyzické násilí na dětech zakázáno. A bohužel podle průzkumu z roku 2018 tento zákaz podporuje pouhých 7% Čechů. A většina rodičů přiznává, že fyzické násilí vůči dětem alespoň občas využívá. A není to jediný zločin na dětech. A za dobu, kdy jsme se u nás pokoušeli zrušit kojenecké ústavy, stihl takový Elon Musk vybudovat vlastní impérium, vybudovat značku Teslu, postavit rakety a vystřelit svý auto do vesmíru. Postarat se o děti z dětských domovů tak, aby po odchodu z těchto ústavů nekončili povětšinou na ulici, je pro tento stát nadlidský úkol, respektive ho to spíš vůbec nezajímá. Stejně tak reformovat školství z 19. století. Nebo takový detail, jako konečně posunout plošně začátek školního vyučování z nelidských 8 hodin někam dál, protože jak všichni víme z desítek a desítek výzkumů, děti a zvláště ty starší tak to brzo prostě nevnímají a nemá to smysl je něco učit. Nicméně nejde to. My jsme stávali v 8 ráno, vy budete taky. Všichni musíme trpět. A nejde jen o rodiče. Jak uvedl primář dětského oddělení z nemocnice v Havířově, s lidským přístupem k dětem mají problém také lékaři, a to i ti, kteří vlastní děti mají. Mají totiž obavy, že by bez dostatečného utrpení z dětí nevyrostly odolní jedinci. Jakoby vzorem téhle trestanecké kolonie vydávané za stát byla KLDR. Mediální prostor je pravidelně okupován vybranými psychologi, kteří lid utvrzují přesvědčení, že na děti musí být přísnost. Nejlíp vás totiž na život v České republice nejspíš připraví klecové lůžko umístěné v temném vlhkém sklepě a výživa v podobě zdechlých ryb. Podobně se u nás s nepochopením pohlíželo na celé mýtu, kde jeden z narrativů zdůrazňoval, že tomu tak vždy bylo a nikomu to přece nevadilo. A s touhle interpretací jsme se mohli naposledy setkat třeba v případě iniciativy studentek a studentů DAMU, kteří se rozhodli vystoupit proti přehlížené šikaně a sexismu, které musí během studia na své fakultě čelit. Machalická v Lidovkách si posteskla, že toho dnešní mladí v této hyperkorektní době moc nevydrží a vůbec jsou nějak labilní. No ne jako kdysi. A podobně se pravidelně vzpomíná na vojnu, která přece dělala z kluků muže. Tím se má na mysli, že po dvouleté šikaně vylezli z těchto zařízení zničené trosky, které se naučili, že silnější se poslouchají a po slabších se šlape.
A bez keců. A v celém tomhle národním nastavení se pak nevnímá jako téma, že by někdo třeba mohl pomoci lidem bez domova k důstojnému bydlení. Je totiž úplně jedno, že to funguje a lidem v nouzi by to pomohlo. Problém totiž je, že by pak přece netrpěli a tím by se mohl zhroutit celý tenhle náš svět, postavený na nesmyslné dřině a utrpení. Podobně pak není relevantním tématem třeba sociální bydlení, protože cokoliv, co pomáhá chudým, je problém, pokud to nemá podobu vězení anebo pracovního tábora. A stejně tak vlastně nakonec nikoho nezajímá ani současná krize bydlení, kdy Babiš navrhuje stavbu unimobuněk a spolu zase blouzní o hypotékách na 10 milionů korun, protože si prostě neumí ani představit, že by někdo neměl na měsíční splátku 40 tisíc korun. Po celá léta vymýšlí zvláště pravice různé zákony, jak kontrolovat takzvané zneužívání dávek. Vymýšlí se dohled a kontrola chudých. Aby se zabránilo tomu, že někdo systém skutečně zneužívá, šikanují se plošně všichni. Aby se někdo neměl omylem lépe, musí se mít svorně všichni špatně. Klidně bychom si na to mohli vykašlat a nějaké procento zneužití prostě tolerovat, abychom po sobě nemuseli pořád šlapat. Ale ne, musíme trpět. Všichni a pořád. Možná bychom se mohli pustit do takového experimentu, že bychom po desítkách let reprodukce utrpení a vzájemné šikany se k sobě zkusili chovat alespoň trochu víc lidsky, protože mám podezření, že hůř než teď bychom na tom být určitě nemohli. Nechci vysvětlovat jednou příčinou všechny naše bolesti, ale mám takové podezření, že i v tom tkví ta pro mě absolutně neuvěřitelná záhada, že tady Babiš nechá zemřít desítky tisíc lidí během epidemie a dokonce ani teď v předvolebním čase to vůbec pro nikoho není relevantní téma. Vždyť v jiné zemi by se ho za tohle pokusili dostat před válečný tribunál v Hágu pro válečné zločince. V Česku si Babiš v klidu objíždí přeživší seniory a nejspíš vyhraje volby. To je pro dnešek všechno. Víc utrpení už se na internet nevleze. A příští neděli se bohužel neuvidíme. Maruna totiž po operaci musí odpočívat a taky beru do lázní k Ženevskému jezeru. Psi jsou totiž v téhle zemi možná jediní, kdo trpět nemusí. Tak zdar příště a nezapomeňte dřít a trpět.